Co jsem měl dneska k snídani? Kdybych ti řekl pravdu, tak nic. Co si dáváš v kavárně? No, kafe většinu. Jaká je tvoje oblíbená káva? Normální preso. Rád maluješ? Maluju? No. Maluju si takhle, maluju si, když třeba s někým mluvím, s někým telefonuju, tak si tak jako čmárám většinou. Co máš teď za rozdělenou práci? Novosvětskou si připravuju na příští rok, na dirigování a tak ještě víc věcí. No. A hlavně tu novosvětskou teď, tím se zabývám. Jaká byla tvoje původní inspirace? Proč jsi začal tvořit? Proč jsi začal hrát? Už mi bylo 14 nebo 15. Jsem chodil s tátou na koncerty, mu otáčet noty a registrovat. A zamiloval jsem se do varhan. A tam vlastně to vzniklo. Přes varhany jsem se dostal na vážnou hudbu, klavír. Ale potom přes ty varhany jsem se dostal ke klasice a to mě úplně... Jak jsi se dozvěděl o projektu Kavárny na živo? Přes Kubu Borovanskýho, ten mě do toho naverboval. Na co se posluchači můžou těšit na Kavárnách na živo? Posluchači se můžou těšit na neodolatelný zážitek, improvizační, spontánní, podle toho, jaký bude počasí, podle toho, jakou budu mít náladu, na to se můžou posluchači v mém podání těšit. Na co bych se tě měl zeptat? Úplně první otázka, jak se mám, nepadla. Josefe, kde se vidíš za 10 let? Za deset let se vidím vystudovaný dirigent, někde s nějakým pěkným tělesem, že budu pracovat. Ano, v kvádru asi. A nebo na zkoušce, možná se vidím na zkoušce spíš, se těším na tu práci s tím tělesem. Jaká je tvoje oblíbená kavárna? Teda, ale to je těžká otázka. Protože jednu kavárnu vyloženě jako nemám. Myslím si, že zrovna Alibi je rychlo, no ona kavárna, každá kavárna má nějaký svoje kouzlo určitý. Jak balíš holky v kavárnách? No, nebalím holky, protože já už většinou v kavárně už tu holku mám. Víc. Na co by tě zbalila holka v kavárně? No, 100% hudbu, jako. To je u mě to nejúčinnější většinou. Mluvit o nějaký skladbě a nějak tam složitě něco rozebírat. A... No, a tomu nebude rozumět, ale hlavně ona vidí, že ten člověk jako něco dělá. Já si myslím, že na tom to stojí, protože ona potom vidí, jako, že to není marný, že prostě ten se něčemu věnuje. Tak myslím si, že tohle je můj tip jako na to, jak zbalit holku v kavárně nebo někde jinde. Kdy budeš vystupovat v rámci kaváren? V rámci kaváren budu vystupovat 10.10. v kafé Neustadt. Ten den se mnou ještě bude vystupovat Marek Poláčik z konzervatoře, Lukáš Janata, Kuba Borovanský, říkal, že si zahraje taky. Moje bývalý spolužačky z Evropské, Natálka Egemová, a ta bude doprovázet Bajdu Fialovou, skvělou zpěvačku. O čem si myslíš, že je festival kavárny na živo? Přinést jakoukoliv kulturu do kaváren, to znamená přinést jim tam příjemnou atmosféru, nebo třeba i něco poučného. Chtěl bys pozdravit někoho do televize? Chtěl bych pozdravit asi celou Českou republiku. Čau. Přijďte se v říjnu podívat na festival Kavárny naživo.